11 velké číslo, možná, že největší na počet porodů za 24 hodin v chrudimské porodnici. Co se stalo, proč se to stalo? Těžko říct, my to předvídat nemůžeme, ani to nemůžeme naplánovat. Nicméně sešlo se to tak, že 14. února, což je na Valentína, se narodil za 24.11 miminek v chrudimské porodnici. Tak ono to není rozložené na jednotlivé hodiny, ale jsou porody, které jsou několik minut po sobě, pak zase nerodí. Je fakt, že část těch porodů bylo císařským řezem, které taky jdou relativně rychle. Tady jsem vlastně 20 let a nepamatuju se, že by se tady narodilo tolik dětí. 11 je opravdu krásné číslo, když 11 miminek nám zase trošku vedou děvčata, takže se narodilo 7 holčiček a 4 kluci. Si vědomé, že v průměru se narodí tak 3-4 děti, protože jich za ten rok máme kolem tisícovky, to znamená těch 80-90 přes stovku za měsíc, takže vlastně za jeden den se narodila více jak desetina dětí, která se narodí za ten běžný měsíc. Tak zatím si vedeme výrazně lépe, samozřejmě k tomu přispěl ten Valentín, ale i bez něho jsme vlastně k dnešnímu dni v loňském roce měli 123 miminek, letos jich máme 145, takže jsme o zhruba 22 miminek na tom lépe. Výhodou tam bylo, že tady máme opravdu zkušený tým jak gynekologů, tak pediatrů, takže i když těch miminek bylo hodně, tak se to bez problému zvládlo.